Doufám, že jste napapané krásně, máte plné bříška, odpočinuté a čeká vás teď takový lehký nářez, holky. Teď to bude trošku jiné. Nebude to klasická modní přehlídka, ale bude to, řekla bych, takové i lehce emotivní povídání, protože já vám chci představit každý z těch stylů v jejich autenticitě, to je slovo, které já miluju, a v jejich opravdovosti, což je česky, totéž. A chci, abyste viděli, že každý, úplně každý z těch osmi stylů je úžasný, je jiný, je výjimečný. A my bychom jeden bez druhého, myslím jeden styl bez druhého a bez všech osmi vůbec nemohli fungovat. Protože teď vám řeknu, jak každý styl na sebe navazuje, jaký má ten talent, jaký je prostě, v čem je úžasný a v čem je výjimečný a jak mě, jak opravdu s touto metodou poslední 4 roky pracuji velmi intenzivně a opravdu denně, jak mě neustále fascinuje, jak se my nejsme schopni do toho našeho stylu ponořit a užívat si ho. Takže teď vám představím, bude to tak, že vám vždycky představím dvě modelky, oni vám ukážou základní outfit, já vám to potom popovídám, o čem to bylo, a pak si pozveme na rozhovor 3-4 ženy, které jsou od vás, nejsou to žádné moje kamarádky, i když se mezi nimi objeví i nějaká moje studentka, ale jste to vy. Jsou to ženy úplně stejné jako vy, nejsou to žádné herečky, nejsou to žádné zpěvačky, jsou to prostě normální ženy, které vám ukážou a řeknou, jak to v tom svém životě mají se svým stylem. Takže já doufám, že je muzika připravena a pustíme nám první dvě modelky, respektive nejdřív muzika a pak modelky. A budou to modelky sportovní, to poznáte. Super, viděli jste to okamžitě, když vejdou sportačky, tak je tady život, tak je tady nářez, tak je to prostě obrovská dávka energie. O tom si dneska budeme povídat. Je to o tom, že vlastně sportačky jsou živé a jejich oblečení má být velmi barevné, velmi praktické, jednoduché. A proč praktické? Protože oni se potřebují hýbat, chodí rychle. Všechno dělají rychleji než my všichni ostatní. Takže proto jejich oblečení má být barevné, protože barvy nám dodávají energii. Tady vidíte, se mě si neberte sportačky příklad, ale já taky nejsem sportačka, na rebelky dojde. A já bych si pozvala první tři holky, kde vás mám, odvážné ženy. Pojďte sem, ať je vás vidět. Tak, hezky, děkuji. Já to teda vím z hlavy, ale kdybych náhodou zapomněla, tak je to Zuzka, Zuzka, Lucka. Že jsem to řekla dobře, wow. Holky, já bych chtěla se zeptat, protože vždycky budeme mít na každého, na každý styl budu mít takovou specifickou otázku. Mě by zajímalo, jaké to je, když sobě objevíte poprvé tu sportačku, respektive když si ji zveřejníte. Zkus mi na to odpovědět. No, je to docela síla, protože ta energie je strašně silná. A když vám celý život od útlýho dětství rodiče, babička říkají, nelíte jak blázen, nebouchej dveřma. Partner vám říká, buď trošku jemná. Takže potom je to docela šok a docela to trvá člověku, než tu energii přijme. Ale potom, když ji přijme, tak vidí, že má velká pozitiva. A je to docela fajn pocit. To je hezký.
No, u mě to byl asi návrat k tomu sportovnímu mýmu já, protože já jsem dlouhý roky sportovala a na 15 let jsem tu svoji energii úplně zapudila. Takže když jsi mi Táňo řekla, že jsem, nebo 30 žen mi na tvém semináři řeklo, že jsem sportěčka, kamarádka, tak jsem se rozplakala a dva dny víkend mě trvalo, než jsem se zase vrátila sama k sobě. A je to úžasný pocit, velký balvan mi spadl ze srdce a teď, ale je to proces, já nemůžu říct, že jsem úplně jako v té energii usazená, protože těch 15 let je dlouhá doba, takže teď se zase znova hledám, ale je to fajn, všem to přeju. Já vám k tomu jenom chci říct, že vlastně spousta sportáček se toho strašně bojí, když jsme na semináři a teď jako my se opravdu shodneme všichni, protože já na seminářích jsem dala prostor všem ženám, aby nám pomohli, aby vám pomohli, aby to nebylo ode mě, jako dneska jste viděli s tou avantgardou, ale teď si představte, že tam sedí 40 žen a těch 40 žen říká, ano, my tě vnímáme jako sportáčku. A teď prostě ono se to musí přijmout, to pak už nejde. A my samozřejmě, my se bojíme zveřejnit to pravé já, protože přesně jak říkala Zuzka a vlastně i Zuzka, nám rodiče říkají, nebuď taková, sklidni, nedělej to. To znamená, co nám říkají? Oni nám říkají, prosím, nebuď přirozená. Buď jiná, hrej to, jako to hrajeme my všichni ostatní, jenže pak všichni ostatní mají co? Jsou nemocní, nespokojení, nemůžou najít práci svých snů, nemají peníze, protože vlastně rozvádí se, protože to nefunguje. To znamená, že vlastně neříkejte dětem, nebuď taková, říkejte jim, buď taková, jaká to cítíš, jaká chceš být. Já jsem měla jeden příběh, kdy mi jedna ze čerstvě objevených sportáček na semináři prozradila, když jsem se jí řekla, hele, proč teda nejsi tou sportáčkou, proč to nežiješ? A ona mi řekla, víš, mě ve druhé třídě řekla paní učitelka, prostě když jsem pořád vyhrávala, proč mě to bavilo, tak mi říkala, prosím tě, nevyhrávej pořád. Ty jsi ale strašná, nechej ty ostatní děti, ať vyhrajou. Chápeš to, takhle vy to máte. Takhle to mají sportáčky. Ono to není tak jednoduché. Co ty, Luci? Velká síla, stejně jako u Zuzky, a u mě osobně to bylo spojené hodně se strachem, jakože teď tady je taková energie a co já s ní, pane, že teď mě to převálcuje, nebo někomu ublížím, nebo něco se stane. No, byl to velký proces, hodně niternej a pak se mi strašně ulevilo. Obrovsky. Jaká je to úleva? Co jsi cítila, když vlastně jsi mohla konečně dovolit říct, hele, já jsem sportačka a prostě a budu taková a hotovo? No právě to bylo to bezvadné, že já jsem taková a budu taková a že vlastně už nemusím nic hrát, protože celou dobu vlastně po mně někdo chtěl, abych vlastně byla jako ta ženská. A když jsem byla malá, tak říkala, ty jsi vždycky taková divoká, jsi jako kluk, furt někde roztrhaný kalhoty, odřený kolena. Takže potom vlastně v tom, vlastně když si člověk přijme tu energii, tak je to dobrý pocit, protože vlastně najednou ví, jak s tou energií má nakládat. A to je asi důležitý. A ještě mi napadlo v podstatě, co třeba říkají, co ti řekl okolí? Řekl ti, že jsi nějaká jiná, nebo že by ses měla zase zpátky vrátit? Já jsem zažila jednou, když jsem byla chvíli elegantní a pak jsem se stala zpátky rebelkou, tak můj tehdejší přítel mi řekl, prosím tě, ale mě se ta Táňa předtím líbila víc. Co ty? Ne, u mě to bylo naopak. Můj přítel už mě asi dlouho předtím měsíce říkal, že jsem trochu jiná, že bych se měla jinak oblékat a barvy a tak do svého života pustit. A takže když jsem se objevila, tak on byl naopak velmi šťastný. A doma v rodině, maminka, rodiče, tak ty to asi úplně zatím nezavnímali, protože nevím, prostě zatím jsem žádnou reakci takovou konkrétní nenašla. Ale u mě to velké aha bylo, že jsem vlastně pochopila, proč to ty druzí mají jinak než já a proč já jsem vždycky o dva kroky dopředu a proč mě to tak neuvěřitelně štve, že jsem vždycky o dva kroky dopředu a ten někdo je pomalejší a vlastně jsem se vrátila jako k ohromný pokoře a respektu k těm druhým lidem. To jako pro mě bylo asi to veliký aha z toho všeho. Pokora a respekt, no, která je podle mě primární pro ten život. To je krásný, já si myslím, že teď to chce další model a pak si zase pustíme, pak si vám zase dám slovo, pojďte sem kousek dál a poprosíme o muziku a pustíme si další sportovní model. Tentokrát první jste viděli do normálně běžné nošení a teď to máme do práce.
Něco nám tady zavrčelo, ale to nevadí, vy jste si nenechali zkazit dojem z druhého outfitu. Sonja a Sandra vám předváděli v podstatě outfit do práce. Co se mi velmi často stávalo, když jsem na seminářích nebo když jsem ještě někdy ženy oblékala a tohle to jsem jim vybrala, tak oni reagovali, no ale v tom nemůžu do práce. A já říkám, a kde děláš? A ona říká, v bance. A já říkám, a co tam děláš? Chápete to? Co děláš v bance teda, když jsi sportačka? A jsme u toho, rozumíte? Tak si představte, že ta sportačka dělá v bance, sedí, nebo dělá účtařku, sedí tam někde 8 hodin, jo? Sedí doma, nebaví se s lidma, jo? A teď tam ťuká do klávesnice nebo počítá. No to je ale krize. To sportačka nemá tady v té práci co dělat. Sportačka je rychlá, potřebuje cestovat. Strašně ráda cestuje samozřejmě. Sportačka, já mám třeba výbornou cvičitelku psů. Tak když jsme Sandro, promiň, já mám Taru. To jsou ty jména, jo. Tak když Taře prostě něco řekne, tak moje Tara, já mám malou staffordku, tak ta prostě ani se nehne a okamžitě ví, co po ní chce, jo. Já jí to můžu říct 10krát a ta moje Tara se tak na mě podívá a říká, a myslíš to vážně? Jo? Takže vlastně cvičitelky psů, fitness, v podstatě velmi rádi cestují, to už jsem říkala, jsou komunikativní, velmi rychle, oni většinou rychle mluví. Když mluví sportačka, tak já mlčím. Proto jsem si nechala jeden mikrofon, abych se dostala ke slovu. Takže vlastně oni potřebují práci, kde budou komunikovat. Jsou výborné, řekla bych, takové jako naše šéfové týmu, oni ten tým umí vzít a přenést z bodu A do bodu B. A já si teda teď troufnu říct, že jeden z nejstarších sportáků na světě byl Mojžíš, protože dostal jasný úkol od Boha. Tady máš partu, Izraelitu. A přivedeš je z bodu A do bodu B. Bod A byl Egypt, bod B byla země zaslíbená. Mojžíš šel, u sportáků se většinou ztráty moc nepočítají. Já samozřejmě holky žertuju, ale jenom kousek. Jo a došli, takže tady vidíte, jak to je. Musí to odsejpat, má to prostě šťávu, je to rychle a taky to, co dokážou sportáci, oni to musí mít, protože vlastně oni musí být takto vybavení, aby nám právě tohleto uměli dělat. A zároveň, já vás poprosím, holky, pojďte zase sem. Já začnu u Lucky teď. Lidi u vás vnímají takový ten soucit a takovou tu míru emocí na nejnižší úrovni. Jak to vnímáš ty? Ano, když spadnu do té jankové energie a nejsem bdělá, tak mám tendenci ty lidi převálcovat. Přepracuju s lidma jako lektor. A vím, že to není dobrý. A je toho u mě hodně o bdělosti a o tom okamžitém momentu vnímat ty lidi, kdy už já jsem moc, abych jim neublížila a respektovat je. Ale chci říct, že do té doby, dokud jsem neviděla, že jsem sporták, tak jsem si myslela, že to tak mají všichni a že jsou jenom kolíní prostě. Takže, jo. Že jsou pomalí. Že jsou pomalí a že jako, kde je prostě problém. Ohromně mi pomohla ta metoda, že prostě teď opravdu pracuji s tím respektem a vnímám každýho zvlášť a je to bonus jak do osobního života, tak do toho pracovního. Díky, to je přesně ono, to fakt chce potlesk, protože oni to ty holky tak mají, chápete to? My jak nevíme, jak neznáme těch našich 8 kódů, těch našich 8 stylů, tak my o tom druhém vždycky budeme pochybovat, jestli je normální, jestli to má dobře, že? To znamená, že v podstatě vám se obrovsky uleví, protože vy si řeknete, aha, tak my jsme na tom, my jsme nejrychlejší. Není to tím, že bychom byli horší nebo lepší, protože my jsme prostě takoví. Jo? A to je vlastně metoda Octocodes. Jak ty jsi to vnímala, Zuzi? No, já asi stejně jako Lucka. A já jsem na základě tohohle uvědomění si vlastně řekla, že protože mám svoji vlastní firmu a mám tam zaměstnané samé ženy, tak jsem si uvědomila, že potřebuju znát, co to je vlastně za ženy.
abych s těmi ženami uměla dobře pracovat, protože jsem si uvědomila, že ne vždycky se mi podařilo s nimi dobře pracovat ve všech situacích, které v každodenním životě zažíváme, takže všechny moje ženy, a jsem za ně moc vděčná a šťastná, tak prošly tvojí metodou a dneska jedna se ještě hledá, ale už máme dva styly, kde se hledá, což je super výhra. A já vlastně najednou v té firmě mám pokoj, klid, harmonii a je to bezvadný. Takže pro mě tohle uvědomění, co říkala Lucka, bylo veliký ještě a větší o to, že jsem vlastně měla možnost to prosadit a začít s tím pracovat ve vlastní firmě. Takže děkuju moc. Je to super, protože vlastně, když máte v týmu sporťačku, tak já teď to na ně prásknu. Oni nejvíc vydrží, holky, jo. Oni prostě vydrží strašně moc, oni nemusí tak dlouho spát, jako to je třeba na rozdíl od dalších princezen, které uvidíte hned v zápětí, jo, tak v podstatě vy opravdu fungujete tak, že sportačky vydrží hodně, oni prostě jako jim neustále přichází ta energie, ona není, jako mně to přijde, že jako ji nemají, že je nezničitelná. Jediná věc, na kterou si sportačky musí dávat pozor, a to, jak vidí moje sportačky, umí, všechny tři, protože jsou štíhlé, sportačka, když přestane sportovat, to znamená, když poruší tu svoji energii a pochopí, nebo nepochopí, že prostě má výdej a příjem, že vlastně musí to, co vydává, tak ona přijímá v pohybem, jo? Jestli vám to dobře vysvětluju. Ona potřebuje obrovský pohyb, ona potřebuje pořád se hýbat, protože jí ta energie neustále chodí. A sportačka, když se nehýbe, když prostě něco nedělá, opravdu neběhá, netrénuje, nebo já nevím, prostě nechodí aspoň dlouhé procházky, ale rychlé procházky, bacha, tak vlastně jí jako začne stagnovat její energie, anebo se stává takzvanou prudičkou. Prudička, to vám vysvětlím, co to je prostě žena, která tu energii neumí zpracovat pohybem a zpracovávají pomocí emocí. No a potom prudí takzvaně. Jo, to znamená, že v podstatě sportačky musí mít pohyb. Pro ně je to úplně jako jedna z nejdůležitějších věcí. A to mě zrovna tady připomněla Zuzka, protože já vím, že ty děláš něco s těma koňma, že? No, jednak dělám s koňma a jednak mám docela velký pozemky kolem domu, takže je to přesně tak, jak Táňa říká, já prostě se musím vybít fyzickou prací, takže pro mě je víkend, já už se těším, stávám v 5-6 hodin a od rána... To by rebelky zabilo. A prostě chodím, pleju, seču, no u toho si povídáme, popijeme víno, jíme dobrý jídla, ale prostě od nevidím do nevidím, to je fyzická práce. A já teda mám, i když jsem sporták, tak mám trošku atypickou práci, protože já teda sedím v kanceláři u počítače a sedím sama, nepracuju s lidma. Ale víceméně to je docela, nebo byla to doposud taková náročná práce, takže potom ten relax je venku, ať přes ty koně, nebo ta fyzická práce. A kdybych měla přijít do bytu a tam sedět, tak bych umřela. To by prostě, to by nešlo. A sportačky potřebují právě jako hodně jako přátelé. A ještě vám prozradím jednu věc. Když máte manžela sportáka, jo, protože tady jste skoro všechny ženy a jestli tady je nějaký muž, tak ho bohužel teď nemůžu počítat. Tak když máte sportáka jako muže, tak mu musíte naopak dovolit kamarády, protože vlastně já tomu stylu, kromě sportovní styl, říkám kamarád nebo kamarádka. To znamená, že mu musíte dovolit fotbal, tenis, jít si do hospody, protože on si zahraje fotbal, jo, a pak jde s kamarádama, protože on potřebuje kamarády, tak si jde prostě dát to pivo do hospody a je šťastný. Taky sportáci jsou jako muži nejméně nároční, jo, to sportáčky se musí malovat, česat, jo, oni to potřebují barvy, tady vidíte, že holky barvy nosí, ale sportákovi je to celkem jedno, jo, ten je velmi výkonný a je výborný chlap, jako do manželství je fakt skvělý. Ale vy mu musíte dovolit, nesmíte ho držet u televize, nesmíte chtít, aby s váma seděl u televize, držel vás za ručičku a říkáte, miláčku, pojď se mnou podívat na tu 128. díl mexické telenovely. Tak to ne, jo, to by sporták nedal. Tak já bych zase pustila jeden model,
Jo, dneska, jak jste si asi všimli, tak modely jsou rozdělené na vlastně volnočasové, pracovní a teď uvidíte sportovní VIP, to znamená společenskou. Poprosím o hudbu. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime, and bad mistakes, I've made a few, I've had my shells and kicked in my Já se jich neplánovitě taky něco zeptám, jo? Protože oni si myslí, že se jich nebudu ptát. Ale pojďte kousek dál, tady dám to něco dělá. Sandro, prosím tě, já nevím, co nám dělají ty bedny? Můžeme s tím něco asi udělat? To rebelka nevyřeší? Ne? No, tak zkuste to vydržet chvíli, než na to zvukař přijde. Sandro, ty jsi byla zrovna ta, kterou si velmi dobře pamatuju. Soňo, ty pojď taky. Ne, neodcházejte mi, holky. Ty jsi byla ta, která, když jsem, Sandře, já si to pamatuju velmi dobře. Já jsem řekla, Sandro, ty jsi sportačka. A Sandra se na mě strašně škaredě dívala, ale strašně. Byla zamračená. Ukaž, jak se zdívala, ukaž to. Jo, takhle. Nikdy, jo. A já jsem opravdu potom, jak jsem na ní tak, chápete to, na semináři tam 40 žen, a já jsem se tak na ní dívala, a teď to musím říct přesně tak, jak jsem to řekla, jo, dámy elegantní proměnou. Já říkám, proč jsi nasraná na mě? Že to tak bylo. A za týden jsem dostala krásný mail, že? Určitě, no, jako to si živo pamätám, jako keby to bylo včera. Seděla jsem tam a Táňa mi hovorí, no, to je čistá športiačka. A já hovorím, ježiš, športiačka, nie, to já nemůžem být. Úplně jsem dala aj taký výraz, že nie, to já určitě nebudem. No ale potom už mi to, potom jsem si to nechala prejsť hlavou a mala pravdu, jakože jsem se našla v tom, ta energia a všetko. Určitě. Super, a ty, Soňo? Soňa to zvládla líp. Cože? Zvládla líp tu športiačku. No, Soňa přišla vlastně na nakupování, že jo, jsem přišla za tebou asi v takovejhle podpatcích. A Táňa říká, no tak první, co uděláš, sundáš ty podpatky. Já jsem říkala, ne. No a to je výsledek. Takže jo, holky, a vidíte, že sportačky prostě, mně se nesmírně líbí třeba z oboje dvoje šaty, protože jsou jednoduché, aspoň se podívejte, že i sportačky, když jdou do vysoké společnosti, do jakékoliv společnosti, všude máme spoustu oblečení, jenom je třeba umět vybrat. Takže já chci říct, že holky si vybíraly outfity sami, tady vidíte, že já už nemusím se moc snažit, takže je čas začít psát ty knížky, takže holky zítra už jako nečekejte, že se vám budu věnovat. Od zítřka píšu knížky, protože holky už to umí. Takže díky moc a já bych poprosila teď, aby se vám všechny holky prošly ještě jednou a užijte si i s holkama tady tuhle tu krásnou energii. We are the champion. Tak, jdeme. I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shells and kicked in my bed, but I can't. Děkuji krásným sportáčkám. My sportovní opravdu potřebujeme nesmírně v tom kolečku všech osmi, protože oni mají ten drive. A my, když už nemůžeme, tak oni můžou. A bez nich bychom tady nebyli. Prostě každý ten styl je výjimečný a mně se nesmírně líbí, že vlastně oni sami se trápí s tím, že si připadají jako mimozemšťan. A to vám řekne úplně každý styl. Jo? Připadám se, jako kdybych tady nepatřila. Protože vždycky záleží na tom, v jaké rodině se narodíte.
A ty sprťačky jsou prostě úžasné právě tím, čím jsou, tou rychlostí. A já bych tak teď to změníme a dáme si úplně opačnou energii a to bude energie romantická. Já jsem se vás chtěla zeptat, jestli to poznáte, ale už jsem to práskla. Takže zkusíme. Babes. Bienvenue chez Joe. Viděli jste, jak je to krásné, když nejsou většinou takové jako pocuť. A oni když vyjdou, tak cítíte najednou tu jemnost, tu energii, ten lad, tu krásu, tu něžnost. A já si vždycky, teď se podívejte na mě a na ně, jo. Já vždycky, víte, co mně se stává na seminářích, my jsme tam dělali takové kruhy, jo, nakonec vlastně byl takový kruh a teď se udělal kruh ležerek, kruh sportiaček, těch bylo vždycky míň, ale kruh, já nevím, avantgard. A teď, když já jsem třeba z někoho tak přesazovala, jo, že jsem třeba řekla, hele, tak ty jsi romantička, tak, nebo jsem řekla, hele, ty jsi rebelka, ber židli a běž, jo. A teď jsem říkala, hele, ty jsi avantgarda, vem si židli a přesuň se do toho druhého kruhu. A teď jsem přišla a říkám, ty jsi sportačka, tak pojď, já ti vezmu, teda ty jsi romantička, tak pojď, já ti vezmu židli a říkám, co ti to nosím? Rozumíte? Oni jsou tak jemné, že já jsem měla tendenci, a samozřejmě vy to znáte všechny, protože se vám to stává taky, že vlastně ty romantičky, že máte potřebu jim pomáhat. A když jsem u toho pomáhání, tak vám musím ještě něco prásknout, protože se mě samozřejmě budete ptát, jak to mají muži romantici. Romantičky potřebují, aby se jim pomáhalo a chránili se. Kdo má na autě napsáno pomáhat a chránit? Představila jsem vám tímto romantické muže. Tak Renátko, já si musím vzít, jestli nebudu pamatovat samozřejmě jména. Takže Renátku znám, to je moje studentka. A už si to nepamatuju, tak to tu nemám. Tak si musím... Lucka. Lucka? Lucka. Lada. Ladu znám, to je taky moje studentka. Eva. Eva, super. Holky, tak jak se cítíte? No, říkej. Museli nás vzadu všetky resistutovat, takže chcem vám povedať, že je to úplně prirodzené, takže to, ako sa teraz cítíme, nie je naša prirodzenosť a sme z toho vyhúkané. Takže pokiaľ máte podobný problém, ste romantická a je to úplně v poriadku. No tak já jsem hlavně ráda, že se mi neklapou nohy, protože je to úplně pro mě jako hrůza vystupovat před tolika lidma. No a ještě štěstí, že nemám brýle, já jsem si je sundala, takže polovinu lidí nevidím, super. T-
Tak já jsem teda hrozně nervózní a mě se ty nohy klepou, takže... Což naštěstí není vidět v sukni, takže... Tak já se přiznám, že tiež jsem trošku nervózna a mala jsem v minulosti prácu, kde jsem vystupovala před veľa ľuďmi a jsem rada, že už tu prácu nemám. Takže... Renátko, já samozřejmě vím, a my to víme taky, že my ty princezny potřebujeme opravdu trošku chránit, protože vám na ně prásknu to, že oni mají nejvyšší míru soucitu. Vlastně ten styl je naproti, já si to odložím, já nemůžu gestikulovat, ten styl je naproti sportákům, to znamená, že v podstatě toho, čeho mají sportáci nejvíc, což je vlastně touha potom, ten výkon a ta touha potom vítězství, tak romantičky to mají úplně naopak. To jsou naprosto křehké duše s nádherným soucitným srdíčkem. Proto vlastně my je vidíme nejčastěji v povoláních, v sociálních sférách, protože sociální práce je soucit. To je poslání, to je sociální poslání. A vlastně, já to říkám v knížce, já jsem kdysi si vytvořila velký mindrák díky své kamarádce, která dělala v nemocnici, protože tenkrát jsem si říkala, tohle bych nikdy v životě nedokázala. Já jsem si říkala, já jsem asi fakt divná, měla bych se sebou něco dělat. A paradox je, že ona chtěla být pořád umělec. Rozumíte? A ona se mi pořád snaží, mě to jde levou zadní, rozumíte? Já nepotřebuji nic, já prostě tvořím, kudy jdu. A ať projekty, nebo v podstatě jako návrhářka. Já jsem nikdy nevěděla, že ona mi závidí. Závidí v uvozovkách samozřejmě, protože my jsme si nezáviděli. Takže já se tě zeptám, jaké to je být, cítit to soucitné srdíčko? Jaké to je to teď třeba jako říct na hlas? No je to bomba. Je to síla, no. Je to síla a... Zjistila jsem, že čím více ale člověk přijímá tu citlivost svoju, tak tím víc v něm narastá ta síla. Čím více přijmete tu svou křehkost a ten soucit, tak jako keby víc narastá ta vnútorná síla a to, co si o sebe myslíte a vlastná seba důvěra. Přesně to si pamatujte, Renátka to řekla úplně nádherně. Je to vlastně čím víc vy přijmete a vysíláte navenek tu křehkost, tím se ve vás, v romantičkách, objeví vnitřní síla. Řekla jsi to nádherně. A ještě bych povedala, že my máme fakt takovou mantru, ale sami pro seba, nie pro druhých, ale pro seba, že to, že nie jsem stále silná, nic znamená, že jsem slabá. A veľa... To chce potlesk. To je krásné. To si říká nádherně a to si pamatujte. A taky vy, co máte doma romantičky a nebo máte maminku romantickou, tak si to uvědomujte, že oni to tak fakt mají. No, k tomu soucitu já bych asi řekla jeden příklad. Stačí mi, když vidím doma fotku štěněte. Jo, takže já se hned rozbrečím. I kotě prostě stačí jakýkoliv zvíře, já nevím, třeba i starého člověka. Já už bych se chtěla starat a jako takhle všechno už kolem toho. Takže takhle, děkuju. To je krásný. Lada je moje úžasná studentka z prvního ročníku a když jsme se s Ladou viděli poprvé, tak jsme ji typli na ležérku. A hrozně dlouho, protože vlastně, jako i tady třeba se mě ptala Eva, jestli lze ten styl přeměnit, jo? Jestli třeba se nedozrajete do něčeho, tak nelze. Ale vy můžete hrát jiný styl, protože vlastně, když se tím životem takhle protloukáme, tak my samozřejmě jsme zvyklé jako holčičky obzvlášť vycházet vstříc těm rodičům, protože my jediné, co potřebujeme, je láska jako děti. Romantičky ještě potřebují 10x tolik lásky, jo, jako my ostatní. A takže vlastně my jsme schopni zahrát těm rodičům roli. My jim klidně uděláme to, co vidím, že oni po nás chtějí, tak já jim to zahraju. A já jsem s Ladou, protože Ladu mám ráda, ona dělá nádherné sukně, hedvábné, prostě ona je úžasně kreativní výtvarnice. Děkuji. No ne, fakt, já to myslím vážně, jo, to není jako, že dělám teď velké promo, má tady stánek a dělá nádherné sukně. A
My jsme s Ladou dlouho hledali vlastně a my jsme si říkali ležerka a pořád mi přišla smutná, jo, a já pořád, a já teď já jsem fakt jako takový rejpal, jo, do těch studentek, oni mě znají, že? Oni mlčí. A já, hele, proč jsi pořád tak smutná, co ti je? A ona, no, nevím, pořád. A my jsme jednou spolu jeli do někam... Do Žiliny. Do Žiliny, na nějakou akci, umění být ženou, anebo to bylo něco podobného. A teď my jsme fakt měli s Ladou čas probírat a tak jsme jako šli do toho dětství. A jako Lada říká, že jsme hezké dětství, jo, tak jsem říkám, tak tam to ne. A pak jsme přišli na to, můžu to říct, že vlastně Lada chtěla být dlouho dětskou ilustrátorkou, že? A chtěla si dělat hračky nebo ještě? Já jsem dělala uměleckou průmyslovou školu a vlastně jsem se přihlásila na obor hračky a dekorativní předměty nebo tak něco to bylo. Ale přestoupila jsem na jiný obor, ale chtěla jsem ty hračky, jako tam byly, nevím, proč jsem přestoupila, no. Ale měla jsem to tam. Já to vím, proč přestoupila, protože mám výbornou paměť. Lada přestoupila, protože když přijela, ona je ze Severní Moravy, já taky, a když vy přijedete ze Severní Moravy tady do Prahy, tak si myslíte, že jste trošku míní, jo, protože ty Pražáci jsou takový jako sebevědomí. A takže Lada přestoupila na kresbu, Malbu. Malbu, protože jí přišla víc in. Rozumíte, my to děláme. My prostě tady přišla a s těma hračkama by byla pořád ještě taková holčička, takže přistoupila na malbu, protože ta malba byla taková jako prestižnější. A stala se čím? Stala se ležérkou, protože nasála informaci svých spolužáků, kteří byli evidentně asi jangoví, a ona by se ta romantička mezi nima úplně ztratila. Respektive, ona by se nestratila v těch hračkách, kde by byla, protože to je taková hodně jinová energie, jo, to znamená i práce s dětma. Takže tak jsme s Lady teda dlouho hledali a můžu vám říct, že jsem Ladu neviděla dlouho, ale tak krásnou Ladu jsem ještě nikdy neviděla za celý svůj život, co ji znám. Já bych chtěla teda speciálně Ladě k její proměně v princeznu, protože ona je princezna Lada samozřejmě, že? Teď ta maminka věděla, jo. Láda na to zapomněla. Maminka sportačka. A jak Láda podotkla maminka sportačka, to znamená vlastně, rozumíte, když mám maminku sportačku, tady jste to viděli před chvíli, teď tam přijde něco takového křehkého, tak maminka chudák, teda dcera se musí přizpůsobit. Tady vidíte, jak funguje to, jak nám ty styly navzájem trošku zamotávají hlavu. Tak ještě předám slovo. Já si zapomněla ty jména. Eva. Eva. Já bych som povedala, že za posledný rok som sa učila a stále sa učím byť romantickou princeznou, aj keď mama mi hovorí, jasné, ty si od malička milovala volaníky a chcela si sukničku a to je úplne jasné. A je mi v tom dobre, v tomto stave. A je mi dobré aj, že nemusím a nemusím byť v tej prvej línii a nemusím sa snažiť a nemusím niečo, čo mi nie je prirodzené. Takže ja som tak našla taký pokoj vnútorný. Vlastne prirodzenosť. Tak jo, super holky. Pustíme si modelky, poďte kousek stranou. A pustíme vám outfit romantický do práce. Říct, jak jste teď viděli ten outfit?
to oblečení, ať nemluvím anglicky, protože jsme v Česku. Romantičky milují šatičky, milují korzety, milují věci, které jsou propásané do pasu, protože oni mají ten pas křehký, většinou jako vosička. Milují věci, které jsou barevné, takže vlastně viděli jste červená, puntíky. Nenechte si to vzít, holky. My chceme, abyste nám ukázali, kým jste, protože když si hrajete na super ženy, tak my vás potom nebereme vážně. A je to v podstatě takový vzkaz romantičkám, že jestli chcete, aby jsme vás brali vážně, tak buďte sami sebou, protože vlastně, když si, víte co, romantičky totiž jediné, po čem touží, tak jako mají ty sportačky potřebu vyhrát, tak romantičky mají potřebu lásky. A proto oni většinou potřebují partnera, taky romantičky nosí kabelky v jedné ruce. Proč? Hádejte. Už mám už jenom jednu ruku volnou, to znamená, už jsem prostě potřebuji, aby v té druhé ruce, abych měla partnera, že? Protože to je normální. A v podstatě romantičky potřebují ty šatičky, protože oni tím vyjadřují opravdu tu vysokou ženskost. A nemyslete si, jak říkala Renátka, že romantičky jsou slabé, protože když romantičku rozčílíte opravdu, tak že dokážete být holky jako saně? No, říkej. To se potom změní ten jin na čistý yang a to jsme potom jako besame. To potom lieta u tanierie a jsme hysterické. Ale je to fakt ta mužská sila potom. Dokonce je to potom silnější jako ten muž v té chvíli, keď se naštveme. Tomu věřím. Takže nerozčilujte romantičky. Jak to vnímáš ty, Lado? No, to byla vlastně ta věc, která mi neseděla na té ležérce, jako jo. Protože já jsem si říkala, no, teď já se umím tak rozčílit, jako, jak to, že prostě, a jak to mají teda ty ležérky, jako jo, a nevěděla jsem. A tak tohle mi tam jako nehrálo, takže potom, když jsme odhalili, že jsem teda romantička, tak jsem si říkala, no jo, tak to už jsem doma, že jo, no. Takže tak. No, tak jako já jsem vybušná docela hodně, ale zase člověk to v sobě zkouší i dusit. No, takže ano, určitě, když se to změní na ten yang a opravdu mě někdo nasere, jak se říká. Ono je lepší než rebelky. Tak jo, to dokážu potom být hodně nepříjemná, jízlivá, ironická a opravdu ten chlap potom chudák ani neví, co má dělat. Ja sa tiež v tom poznávam a viem sa nahnevať, ale zistila som, že keď idem proti sebe, tak potom ochoriem. Vlastne, že ja to do tej choroby pretransformujem. Oni totiž, já vám na ně prozradím ještě jednu věc, oni totiž romantičky za kus lásky projdou světa kraj a teď vám to přeložím. Právě proto, že ta romantička potřebuje tu lásku a potřebuje hodně lásky, tak ona je schopná být takovým chameleonem. To znamená, že vlastně ona klidně, můžu vám říct, že vystuduje s červeným diplomem třeba práva, protože ona je šprtka. Já to holky nemyslím ve zlem. Ale jako rozumíte, oni se opravdu dokážou, jako oni ten výkon dají, jo? Oni prostě dají to tež skoro co ty sportačky a oni opravdu třeba vystuduje s červeným diplomem, protože se chtějí učit, oni jsou velmi zodpovědné, oni jsou, já bych řekla, jedny z nejzodpovědnějších vůbec z těch osmi stylů. Takže když oni po nich, jako oni mají úkol, tak oni ho opravdu dokonale vyřeší. Detailně ho vyřeší, důsledně, jsou zodpovědné, jak jsem říkala. A pak mají ten červený diplom a pak jdou do toho zaměstnání, třeba si říct o nějakou marketingovou pozici, jo, a teď oni se podívají, že mám vynikající studijní výsledky, jo, tu berem. A teď si představte, že taková křehká duše má pod sebou 4 sportáky nebo 5. A je pruser, jo, protože vlastně oni to nedají. Takže vlastně dávejte pozor, když jste tady, jestli jste tady nějaká personální poradkyně, hlídejte si červené diplomy, hlídejte si sportačky. Oni nejsou uspůsobeni na takovou zodpovědnou práci, jako je třeba, já nevím, šéf marketingu, šéf prostě nějaký manažeru. Prostě ty holky to nedávají. A jako je to dobře, protože my je potřebujeme úplně jinde.
romantičky jsou pro ně nejlepší třeba práce s dětma, jo, protože vemte si takovou sportačku ve školce, jo, to by bylo, zavaž si ty boty a jdeme. Mě nezajímá, že to neumíš, tak půjdeš boso a jdeme, jo. Když to taková romantička, že ta má trpělivost. Co vaše trpělivost? Naša trpělivost je bezmezná. To je až božská trpezlivost a som blba. To je ta trpezlivost. A je to spojené aj s tou naivitou. To, čo si aj ty hovorila, že to je presne to, že keď príde k nám domov zlodej, tak ja mu ešte uvarím kávu. To je až taká naivita, no. To nesmím říkat, ale já, jo, proto pak by to byla urážka romantiček, to já si nemůžu dovolit. Ale je to pravda, je to pravda. Alebo mně se stává, že idem pustit babičku do tramvaje alebo do autobusu a teda se jakože tak uhněm, že ju tak pustím a ona jde, že... Asi byla sportačka. No, tak a to se nám vždycky vrací, ta prehnaná naivita potom v těch lidí. Vždycky nějakým způsobem v tom světě. Ale je to, jako víte co, ten svět je teď velmi yangový, ta energie je, jako upřednostňuje yang. Co tím chci říct, že vlastně dneska je, svět po nás chce, abychom byli velmi silné, abychom byli yangové, abychom měli ten výkon a ten drive, jo, a všechno se to po nás chce. Nevěřte tomu, my jsme pořád jenom ženy. A teď vám to řeknu, i kdybyste byli sportovní ženy, nevěřte tomu, pořád jsme ženy. Moje metoda je pořád o tom, že my ženy jsme vevnitř křehké, i když to nevypadá u všech ostatních yangových stylů, ale jsme všechny ženy. Takže to poselství, berme si vlastně příklad z těch romantiček, protože oni jsou tak krásně křehké, že tohle to máte v sobě úplně každá z vás. Lado, jak ty to máš? No já to mám jak kdy. Myslím si, že tam asi hraje roli ta maminka sportovní. Ta se s ničím neštve teda. Ale je pravda, že když něco dělám, jako tak to musím dělat pečlivě a důkladně, takže tam asi ta trpělivost jako je, no. To mě vždycky strašně rozčilovalo u mých švadlen, jo. Říkám, prostě seší mi to. Jsem na to čekala 3 hodiny. Říkám, co se s tím páráš? Tak prostě to jenom tady vezmu, šup, šup. Já to chci vidět, že? Jo, ne. Jestli ještě můžu něco. Já jsem na základce, učitel už tehdy viděl, že jako kreslím hezky a tak, tak vždycky chtěla, ten obrázek dokreslím, jenže já jsem to za ty 2 hodiny nestihla. Takže jsem to vždycky mě uvolnil jako z další hodiny nebo z dalších 2 hodin a já jsem měla možnost to dokreslit, no, takže trvalo mi to. To je krása. Vidíte to, to je prostě romantická na život. To je jako, to je ono. Detailistky taky velmi rádi pracují s kytkama, tady vidíte, jak má krásnou kytku na hlavě. Luci, jak to máš s kytkama? Jo, já miluju kytky, hlavně teda růže miluju a pivoňky. No a jezdím sem do Prahy na floristické kurzy, takže to mluví samo za sebe. To jsem ovšem já nevěděla, jo. Nemyslete si, že to máme dopředu. Holky, na co se nás zeptá? Že říkám, já nevím. Oni jsou takový chudinky, že ode mě nedostávají odpovědi. Evi, jakou máš práci? Co tě baví? Teraz si aj hľadám svoju prácu, ale stále pokračujem tak čiastočne v tom, čo som robila, a to je angličtina. Vyučovala som, teraz som sa k tomu vrátila čiastočne a robím s cambridgskými certifikátmi, s deťmi, s tínedžermi, väčšinou. Děti ideální. Holky, pustme další modelku. Pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man, but I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful.
Tak co, jak se cítíš v takových šatech? To je taky moje studentka, vám představím. Áju? Výborně, děkuju. To je málo. Skvěle. A já řekla, že nebude chodit, že se nechá nosit. Ale nenašli jsme manžela, teda nešli muže, který by jako to tady celé s ní obchodil, jo. Takže nakonec se Aja svolila, že to obejde a myslím, že šla krásně. Nesmíně, jak jsem říkala, tady vidíte, jak jim sluší ty šaty, to je neuvěřitelné. Křehoučké tělíčka, krásné. A co ty? Janku, na Janku vám prozradím, že je autorkou té krásné pohádky o těch botičkách, takže se tady na tebe není vidět, ale tady se nám představ. Jak ti to napadlo s tou pohádkou? Nějak tak samé. No, prostě to přišlo. Sportačky to nejsou, jo? Upovídané teda moc holky nejsou. Ale tady vidíte Janku naživo, aspoň když si budete číst potom ten e-book a budete číst tu krásnou pohádku, tak v ní uvidíte, jak je v ní nádherná romantická duše. Takže já vás ještě poprosím, holky, všechny se projít, ať si vás teda všichni užijou. Tady jste viděli nejvyšší ženskost v přímém přenosu. Jak je to krásné. A chci poděkovat autorkám šatů, některé byly vlastní, ale chci poděkovat návrhářce Haně Binarové, firma Original Fashion, pak šaty s růžičkama byly krásné a za ty děkujeme Petře Žahourové, firma Tvoje kabelka. A jestli pak tady ještě něco máme, to stačí. Super, takže díky holky za zapůjčení. A přesuneme se k dalšímu stylu, do přestávky stihneme ještě dva. A já bych vám ráda teď ukázala právě styl ležérní pozorovatelka. Ležérky, jak říkala jedna paní, když takhle přišla jedna ležérka domů a říkala se elegantní mamince, víš, mami, a pak tam jsou ty ležérky, jak popisovala ty styly a její maminka tak míchala něco na tom sporáku a říká, jo, ty myslíš ty langsam, o těch mi ani nemluv. Ležérky na rozdíl od sportáček, ležérky jsou youngový styl a na rozdíl od sportáček jsou velmi křehké. Oni mají tu energii silnou v sobě ukrytou. Ona není vidět, takže oni jsou ve své podstatě velmi jemné. A jak uvidíte, tak ležérky jsou takové, řekla bych, věčné studentky, protože ležérky mají pořád pocit, že ještě nejsou dostatečně dostudované. Jo? Takže oni umí 6 jazyků, pak zjistí, že ještě neumí ten 7. Naučí se 7., pak se naučí 8., jo? Pak si udělají doktorát, pak si udělají ještě jednu vysokou školu a furt do kolečka. Jo? Já to vůbec nechápu, ale je to baví. Takže já bych nejdřív vám ukázala sportovní outfit, teda ležerní outfit pro volný čas a uvidíte sami, pak s ní budeme tahat nějaké slova. See, my dear, I like my toast on one side. You can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue, walking cane here at my side.
Jak jsem říkal, langsam, ruce v kapsách, jo. To už pak budou dělat všechny angosky. A takže vítáme, tady máme, chápete to, ležerky jsou na tom ještě hůř než romantičky, oni prostě nevylezou na to pódium. Pojďte dál, holky. No, tak jste to dali, já vám půjčím mikrofon, abyste mě pustili ke slovu. Vtípky, vtípky. Tak představte se, Katka, že? Tak, já jsem Katka, pracuji jako tlumočnice, překladatelka. Neumím teda 7 jazyků, ale vlastně teda rozumím, umím 4. No. Ahoj, já jsem Jitka. A tak nějak celkem... Nejsem překladatelka, já pracuji ve zdravotnictví, ale protože jsem lékárnice, tak já za tou tárou taky komunikuju s lidma a musím říct, že mě vždycky strašně vadilo, že já mám totiž hvězdného kolegu. A když máte v lékárně v OCčku hvězdného, mladého, hezkého, 25letého chlapa, jo, tak všechny ty ženský. A teď jako... Ke všemu ta 41letá nebo 45letá mu řekla, já sem chodím jenom kvůli vám. Jo. Tak to vám tak jako lehce nadskakujete a potom si řeknete, no on je hvězdnej, on za to nemůže. A já už jsem se přestala snažit, když jsem byla u Táni, tak jsem přestala snažit se hlasem přerušit ty vozíky, co tam jezdí a tu hlasitou hudbu a neříkám jako, další půjde ke mně. Ne, já si to vytipovala už a řeknu, ta paní v té fialové bundě může ke mně. A pak už to jde. To je krásný. Děkuji, Jitce. Je vidět, že hvězdný kolega a ty máš maminku sportačku? Já jsem byla s babičkou a babička byla tvrdě elegantní. Hmm. Takže jako naučili Jitku mluvit a nejenom číst. Ne, dělám si z toho srandu. Ale tady vidíte, že Katka je přesně ten případ a jestli jste si všimli, obě dvě modelky, samozřejmě studijní typy, obě dvě brýle, když uvidíte takového dalšího studijního šprta, tak víte, že to je ležerka, jo, protože oni, jako já si s ní dělám legraci, já to samozřejmě využijte, že to nemyslím vážně, ale jsou, kde máš brýle, Katko? No, já jsem je nechala doma. Já se odvykám brýlí, takže já jsem brýle odložila, je to asi 3/4 roku, cvičím na oči a moje ambice je ty brýle už nikdy nepotřebovat. No super, takže Katka vám potom vysvětlí i všem ležerkám, že to jde i bez brýlí, jo. Ale já jsem vlastně ani nevěděla, že je nosíš, ale jenom mě tak napadlo, že všechny ležerky, podívejte se, oni mají vždycky takové ty krásné ležerní brejličky, takové ty stříbrné, jemňoučké. Oni jsou vlastně velmi jemné. Jak ty jsi začala pracovat s tím stylem? Co ti to dalo, když jsi zjistila, že jsi ležerka? No, musím říct, že jsem se s tím musela nejdříve trochu srovnat, že jsem... to úplně nepřijímala na začátku, protože jsem si v tom prostě připadala méně cena. A časem jsem potom začala odhalovat tu krásu toho stylu a uvolnila jsem se v tom a teď už si to užívám, protože jsem vlastně našla to, co mi sluší, v jakém oblečení se cítím skvěle. Sestavila jsem si šatník přesně podle toho, jak si nám doporučovala. Mám tam 4 hlavní barvy a je to perfektní, no. Já jsem se fakt našla, hodně mi to pomohlo. Pomohlo mi to v tom, že vlastně jsem rozvinula víc svoji ženskost, víc mám větší sebedůvěru jako žena a více i jako žena cítím a dokonce mě začalo bavit nakupování. Takže to je pro mě velký úspěch.
Já vám chci prozradit právě za ležérky, že s nima já mám vždycky největší problém, když já té ležérce řeknu tak, a teď bys měla zvolnit tu barevnost a nosit béžovou, šedou, takové ty jemné pastelové odstíny, třeba světle modrou, a oni většinou reagují, no to ne, já už tak vypadám jako šedá myš a to pak budu vypadat ještě dvakrát jako šedá myš. A ono to není pravda. Já vám řeknu jenom krátký příběh, který říkám na seminářích. A byla to jedna žena, která si udělala online, já vám potom řeknu, jako kdy vůbec nevíte, kdo jste, tak jak se hledat, já vám samozřejmě doporučím, že máme spoustu věcí, jako kroků, kde se můžete najít a pomoct vám. A udělala si online a pak řekla, dobře, tak paní Havlíčková říkala teda, že mám nosit tu béžovou, no nesnáším ji, ale vyzkouším to. A opravdu si oblíkla béžové džíny, béžový svetr, pod to béžové tričko a pracovala v nějakém korporátu, kde jí ten šéf se potkávali, když si ráno dělá kávu, on si dělal taky kávu ve stejný čas, takže se potkávali v kuchyňce a ona mi psala. Pracuju tam 4 roky. Za 4 roky mě ten šéf ještě nepozdravil, prostě vejde a odejde, jsem pro něho vzduch. Představ si, že jsem přišla v tom béžovém, vařím si tam tu raní kávu, ten šéf vešel do kuchyňky, říká, dobrý den, vám to dneska sluší, a odešel. A víte, o čem to je? Pokud ležérka nosí výrazné barvy, nosí červenou, tyrkysovou, pink, nebo cokoliv takového výrazného, tak vlastně ona nedovolí své duši, aby byla vidět. Ona vlastně jde Halenka. Představte si, že jde Halenka. Pozdravili byste Halenku? No, chybí ta energie, ona není spojená s tou duší. Takže vlastně, když ležérka se opravdu oblíkne tak, jak jsou teď holky, nebo jak mě tady chodí holky modelky, tak vlastně představte si, že ta duše, jak je jemná, ona je taková oduševnělá, taková trošku aristokratická. Ona je moudrá velmi, ta její duše. A ta duše prostě nemůže mít nějakou, já nevím, tygří Halenku, protože v tu chvíli ta duše si s ní neumí, ona s ní neladí. Oni jdou proti sobě. A takže když se vlastně ty ležérky takhle krásně oblečou, jako je třeba Katka nebo Jitka, tak ta duše říká, super, vidím, že už mě má ráda, tak já teď jako začnu krásně vysílat, zářím a hned je to vidět. Co říkáte, holky? Určitě. Určitě. Jak to, máš něco k tomu, jak to něco? No, ještě bych s vás chtěla něco dostat. Tak. No ne, já jsem k tomu jenom chtěla dodat, že samozřejmě jsem začala jako víc zářit asi teda, ale prostě jsem si všimla, že se mě i víc všímají třeba muži, takže to je pro mě pozitivní. Jo, a to vám taky ještě řeknu, protože ležerky, jak si říkají, že budou v té šedé a v té béžové, tak si říkají, ale já nebudu vypadat sexy, protože já vždycky říkám, sexy to jsou hvězdy, jo, a okázalky jsou sexy. A teď ty ležerky si říkají, a my ne. Já říkám, ale vy jste sexy právě v tom, jak jste jemné, protože vlastně, chápete to, muži si vybírají, oni nevidí dovnitř, bacha. Jo, muži se dívají na povrch. To znamená, jak jim máte dát najevo, že jaká jste. Jo? Když se oblečete do barevného povrchu a vypadáte všichni jako hvězdy, tak ti muži se na to nalákají a pak doma chtějí furt tu hvězdu, že? A nedej bože, když potom řeknete jako, a ty mě nemáš rád takovou, jako já jsem. A ti chlapi říkají, jaká jsi, jo? Protože my jim to neukážeme. Takže krásné je na ležerkách, že to samozřejmě už ukážou a jsou sexy. Co říká Žítko? Určitě. Co ten kolega teda? Kolegu teď necháme. Ale já totiž jsem pracovala v laboratoři pro kontrolu léčiv a potom jsem zjistila, že to není ono. A tak jsem se hodně dlouho odhodlávala pracovat v té lékárně a abych si to zjistila, jestli to půjde,
tak jsem se přihlásila na divadelní představení, které se konalo v roce 1995 v Plzni a byl to Saracenský čert. A tam jsem vlastně zjistila, že mi to divadlo strašně moc baví. Naučila jsem se tam zbavit se trémy, takže já už teď takovou trému nemám. Naučila jsem se vystupovat a musím říct, že ty různé role, co jsem hrála, takže mi nejvíc zabrat dala okázala konšelka města Hameln v Krysařovi, kdy mám úžasný klobouk, zlatý řetěz na krku, zlatý náušnice, zlatý náramek. A mně to pořád nešlo, protože ona mluví z vrchu, teď je taková celá úžasná, takhle se z vrchu dívá na toho krysaře a režisérka mi pořád říkala, tobě, jako já to vím, že ty to dáš, ale tobě to nejde. Takže nejlepší pomocník bylo zrcadlo a doma jsem si chodila sem tam a teď jsem vždycky v tom zrcadle si na sebe dala tu pózu. A jsem končelka města Hameln a pak jsem si řekla, jo, dobrý, ale stejně se mi nejvíc dobře hrajou Ježibaby a Hejkalky. Jsou úžasný. Ležérky jsou krásné duše a ležérky, když přijdou do společnosti, tak samozřejmě stojí v koutě a umí pozorovat, proto já jim říkám pozorovatelky. A ležérky, když hledají svůj talent a své zaměstnání, tak je to určitě v profesi, kde můžou psát, třeba i ta lékárna, tlumočnice, překladatelka, spisovatelka, těch pozic je obrovské množství a určitě by to neměla být pozice, kde vede nějaký velký tým lidí, protože by jí to trošku unavovalo. A pokud vede tým lidí, pokud jste to vy, ležérky, které třeba máte pod sebou nějaké lidi, tak já vždycky radím ležérkám, prosím tě, dělej to jako týmovou práci. Přijď a řekni, hele, jak byste to udělali vy. A ty máš natolik takovou velkou schopnost vytáhnout to nejlepší, tu nejlepší informaci, že oni ti ji řeknou. Ale nesmíš řídit direktivně, jo? Protože o direktivitě trošičku si budeme povídat v dalším stylu. A teď bych poprosila další modelky. Děkuji zatím holkám, pojďte, ale ještě tady zůstaňte. A poprosila bych třetí model. Děli krásné langsám ležérky. A já se ještě zeptám Katky a Jitky, protože největší mindrák ležérek je nedostatek sebedůvěry. Oni paradoxně mají nejvíc naší důvěry. Oni jsou důvěryhodné. Když si vezmete v podstatě celý těch osm, to kolečko těch osmi, tak budete věřit nejvíc ležérkám. Ale paradoxně ta sebedůvěra je pro ně největší problém. Jak to máš se sebedůvěrou? No, je to pravda. Na sebedůvěře pracuju, ale nedávno jsem se dočetla v jednom článku, že sebedůvěra je jako sval. Že to je vlastně teda sval. A že se dá trénovat, takže já na tom pracuju, no. To je hezky, vidíte. A Jitka nám to v podstatě už řekla, že jí pomohlo to divadlo, že? Určitě, do třetice.
ale je pravda, že mě to vždycky trápilo, protože hvězdnej kolega, jo, a teď doma taky jako asi hvězdná maminka, elegantní babička, a když třeba někde mezi partou i těma divadelníkama, tak jako já se ráda zúčastňuju, určitě. A ne, mrzí mě, že občas si připadám tak trochu upozadněná a zasunutá. Ale teď po tomhletom, vlastně když jsem si uvědomila, že to tak je správně, že moje místo není tam vepředu a to šaškování a bavení vlastně společnosti, tak mě se ulevilo, protože já jsem se snažila do toho se tak lehce hrnout a cpát, ale ono vás to unaví a v půli vám dojdou žerty, dojde vám dech a zjistíte, že se přetvařujete. A ta přetvářka je strašně poznat. Takže mě se ulevilo, že já můžu být v klidu vzadu, občas něco zaglosuju a jsem spokojená. A tak je to úplně úžasné. To chce potlesk. A pustíme si třetí outfit, protože to byla krásná tečka. Jak to mají ležérky? V pozadí jsou stejně nejspokojenější. Tak a pustíme si, jestli to teda, my jsme holkám dali velmi krátkou dobu na převlékání, takže já vám ještě prozradím, než se převleču, protože oni jsou modelky, chápete to? To je jako prostě, já řeknu kamarádce, hele, pojď, jo. A pro ně je to velmi těžké, protože to pódium je magické. To je, já jsem to zažila dlouho jako návrhářka, jsem si to užívala tady tohle. A vždycky to bylo tak, že jsem prostě půl roku pracovala na nějaké kolekci. Dřeli jsme jak blázně všichni s celým mým týmem, se všema švadlenkama. A pak prostě tu kolekci takhle předvedete. Teď vám ji předvedou ty modelky. A oni, když se převlíkají, tak samozřejmě jdou dozadu a teď to se sebe všechno strhávají. Jo, a teď si představte, že máte půl rok práce. Úžasně, vy s tím dýcháte opatrně, aby se tomu nic nestalo. Jo. Ty švadlenky chodí a teď to všechno jako piglují, žehly všechno. A teď tam přijdou, prostě po té přihlice vejdete dozadu a tam je taková halda. Spocených hader. A ještě pořád si myslíte, že ty návrhářky to mají úžasné? Je to profese jako každá jiná a já jsem nikdy nechápala, když jsem někde přišla jako návrhářka a všichni takhle na mě koukali jako je. A já jsem tu profesi nesnášela, jo? Chápete to? To je právě to, to je otázka těch talentů, že vlastně my si musíme uvědomit, že my dostaneme nějaký talent. Ale ten talent nemusí být jenom ta jedna forma, těch forem je hodně. Já když jsem si vlastně našla tady tohle a bylo to krásné, protože já jsem vždycky říkala svým kamarádkám, že já jako cítím ty energie a vidím, jo. Takže když za mnou přišla kamarádka, říká, já mám úplně nový objev, on je úžasný, on je skvělý, to je láska, toho si vezmu. A já říkám, hele, nevezmeš, tobě jde o peníze. A ona mě chtěla zabít, jo. A já jsem říkala, proč, děti, prostě já to vidím, že? A takže strašně dlouho jsem jako trpěla, protože já jsem jim to chtěla říkat, jako že to vidím, že jako vím, já vidím ten jejich problém, ale oni to nechtěli slyšet, takže já jsem byla, pak jsem se už styděla, říkám, neříkej to nikomu, mlč, jo. No a pak jsem si z toho udělala zaměstnání, profesi a lidi mi za to začali platit. A už to bylo OK. Takže holky, jestli jsme připraveny, můžeme pustit muziku. Já si myslím, že holky už to dali. A jdeme. Ležérní VIP. Jo. Jednoduché. Krásné. If you want a lover, I'll do anything you ask me to. And if you want another kind of love, I'll wear a mask for you.
If you want a partner, take my hand. Or if you want to strike me down in anger, here I stand, I'm your man. If you want a boxer, I will step into the ring for you. And if you want a doctor... Tady vidíte úžasné ležérky. A pojďte se k nám přidat, holky. A já si tady vám představuji Zuzku a Haničku. A já se chci zeptat, protože Hanička, chci vám říct, že kdyby nebylo Haničky tady po mé pravici, tak tady dneska nejsem. Ona totiž, jak ty ležérky jsou tak úžasně produševnělé a umí vnímat toho člověka a umí vytáhnout, protože oni mají nejvyšší míru empatie. To je talent ležérek, nejvyšší míra empatie. A já, když jsem v tom prosinci, já se ještě jenom vrátím teda, protože to je velmi zajímavé a chci, aby vás to i inspirovalo. Já, když jsem už měla těch hader plné kecky, tak jsem se stala realitní makléřkou. A já už jsem to fakt nechtěla dělat, já jsem měla plné zuby, už jsem říkala, mě už ty hadry prostě nechci ani vidět. Já už jsem viděla šicí stroj a udělala jsem ji špatně, jo. A nebo jsem v podstatě vzala jehlu do ruky a já jsem třeba zapla šicí stroj a mě se nitě zašmodrchaly, já jsem na to ani nešáhla, ale už prostě ten šicí stroj viděla, jak se z těch úplně to nesnáším. A takže jsem říkala dost, realitní makléřka, to mě baví, baráky, jo, interiéry, kašlo na to. A teď prostě jsem viděla jeden inzerát a takový hezký dům na prodej, tak jsem tam jela, že? A tam seděla Hanička a říkám, jo, dům je hezký, a ona, já mám od tebe ještě to sako a ten svetr, a já, a já bych si vyfotila tu kuchyň. A ona, no a pamatuješ, jak si... Aha, ano. Mnoho let tomu nazpět jsem potřebovala nutně kostým. Šla jsem za Táňou, měli jsme společné známé, potřebovala jsem to rychle, potřebovala jsem to do zahraničí, měla jsem velikost ještě těch modelek, tak jsem tam přišla, Táňa mě oblekla do nějakého modelu. To jsem byla ještě modní návrhářkou, Batalionu Háta. Jo. A úžasné bylo pro mě to, že vlastně ona mě postavila před to zrcadlo, postavila se za mě a to sako mělo klopy. A ty jsme tam stáli a ona říká, to je pěkné, co mám na sobě, ale ty klopy ne. Ty ti tam vadí, ty tady něco máš, ty tam nemůžeš nic mít. A tehdy, ona samozřejmě ty klopy se odstranily, kostým mám dodnes, už teda se do něho úplně nevlezu, ale mně tehdy došlo, že Táňa mě viděla a že viděla, že něco, já jsem nikdy nemohla nosit nic na krku a všichni mi říkali, prosím tě, jako nos něco, že já náušnice a všechno, manikuru na nejvíc francouzskou jednou za několik let. A tehdy jsem měla pocit, že mě Táňa viděla. A to mi zůstalo v hlavě a vlastně po mnoha letech jsem se vrátila nejenom kvůli domu, ale i kvůli tomu, že jsem chtěla trošku provětrat šatník a tak jsem ji chtěla donutit, aby ty hadry se mnou probrala. Místo toho jsme seděli asi 8 hodin u nás v kuchyni. No a ona pořád po mně chtěla něco o těch hadrách, jo? A já jsem si chtěla vyfotit kuchyň, ten dům zvenku, interiéry a ona furt... A co myslíš ten svetr? A já... No, dobrý, no. No a tak já to zkrátím, takže nakonec teda dům se mi neprodala samozřejmě a Haničku, protože jsme se takhle potkali a trošku mě vtáhla zase zpátky do těch hader, i když proti mé vůli. No ale počkej, tam je důležitý bod jediný, úplně nejdůležitější, a to, jak ty jsi seděla v té kuchyni a už byla naštvaná, že furt něco chci a jsi říká, já už ty hadry nedělám, už je nechci dělat, já chci dělat něco z duší, aby prostě to jako v té duši trochu jako něco... To si ani nepamatuju. Já si to pamatuju, protože paradoxně dneska její kniha se jmenuje Móda a duše. Neutekla tomu. A ještě vám chci říct jednu věc, že samozřejmě, když jsem dělala svůj první přednášku v prosinci 2012, kdy mě teda moje kamarádka pořád ukecávala, pojď udělat přednášku. A já teda přiznám se, já jsem říkala, nebudu házet perly sviním. Což jsem samozřejmě nemyslela vás, ale jako rozumíte, jakože prostě já to tady 20 let předkládám, nikdo to nechtěl slyšet a teď jsem udělala svoje oblíbené gesto, které tady nebudu zcela veřejně předvádět. A
Já jsem říkala ne. Takže ona mě opravdu ukecávala 3 měsíce. Tak jsem teda svolila a Hanku jsem pozvala samozřejmě. A Hanka byla jedna z těch, které pořád seděly a říkali, to je úžasné, to je skvělé, jako proč s tím někam nejdeš? No určitě, já kdybych měla něco takového, takže jako bych taky s tím někam šla. Ten talent je očividný, protože se podívala, to jo, to ne, a říkala na té přednášce, tam vpředu, jak jsou ty boty, tam někdo má boty na takovém klínku a vůbec se to k němu nehodí. A bylo tam asi 8 nebo 10 žen, nebo kolik pár, jako, a já jsem věděla, že mluví o mně, no tak už ty boty letěly. Já jsem to nechtěla říkat nahlas. No, takže chci říct, že vlastně chci Haničce poděkovat tímto veřejně, protože byla z mé přednášky první po těch letech nadšená. Poslala za mnou kamarádku, můžu říct, Bohdanu Kabátovou, která pracovala pro Davida Kirše a pro Alici. A Bohdana byla nadšená z konzultace, poslala mi Alici Kirš a najednou jsem byla na ženy ženách. Takže tím chci říct, že vlastně ta synchronicita byla tak úžasná, že mě vystřelila od té realitní makléřky, kterou jsem ještě pracovala, s kterou jsem dělala, myslím, ještě určitě leden 2013, jo? Takže ať byste viděli, není to tak daleko. A tak jsem tady a tím ti chci poděkovat, že jsi mě do toho zase zpátky vtáhla. Já ti taky moc děkuju, taky jsem se hodně, pořád se učím a určitě ti přeju, aby to nebylo jenom v Česku, což je úžasné, že to tady u nás vyklubalo s tebou, ale aby to šlo do světa, protože si myslím, že to je nesmírně přínosná metoda, nesmírně. A protože kromě jiného je tahle ta paní úžasná Hana, taky překladatelka mé knížky, takže my víme, že moje třetí mise, respektive třetina mé mise je zahraničí a naše teď už společná kniha samozřejmě půjde ven. Takže jsem moc ráda. Díky. Díky vám. Díky, Hani. Děkuju. Taky děkuju. Takže ještě se projděte, prosím. Užijte si to, ležérky, všechny. Jste viděli ležérní pozorovatelky a teď mám pro vás připraveno takové dámy, ale fakt dámy, protože si budeme povídat o elegantních dámách. Já bych poprosila hned muziku a modelky, které nám předvedou, jak elegantní ženy chodí oblékané na volný čas. Jste si všimli, že ta chůze je rázná, krásná, taková odsejpá, protože elegantní ženy to tak prostě mají. Takže já vítám tady na pódiu 3 krásné elegantní ženy. Jedna z modelek byla moje studentka a teď tady vidíte další. Ahoj. Ahoj, já jsem Irena. Ahoj, já jsem Gabika. Ahoj, já jsem Monika. Takže já vám půjčím jeden mikrofon, holky, a hned se vás budu ptát, protože elegantní ženy jsou trošku strohé, oni nejsou zase tak upovídané, protože to všechno musí odsejpat a mít řád, my už to víme, ale chci říct, chci se vás zeptat teda, co vám dalo to pochopení, poznání toho elegantního stylu, jak to má? Mně to určitě přineslo určitou svobodu, protože já jsem takzvaně posedlá dokonalostí
A když jsem pracovala například 5 let jako vedoucí obchodního oddělení, tak mě to nesmírně vyčerpávalo, protože jsem měla neustálou tendenci po svých zaměstnancích všechno kontrolovat. Tak nakonec jsem odešla, začala jsem podnikat a tam jsem zjistila, že tam mi to vyhovuje víc, protože vlastně pracuji sama na sebe a kontroluji jenom sama sebe. Tak já jsem elegantná učitelka, to znamená, že jsem v práci v poriadku, tam, kde mám být. To je přesně tam, jako Gábika si fakt našla tam, kde to má být, tam to je. No a to, že jsem elegantná, jsem ráda preto, lebo já mám ráda poriadok. Mám ráda systém, mám ráda škatulky, krabičky a všetko musí být v poriadku. A já neskutočně rozčulujem mojich kolegov v práci, lebo já stále musím mať poriadok. Ale vím, že teraz je to už OK. Já musím říct, že jsem v procesu 4 nebo 5 dní. Čerstvě nalezená, že? Já jsem si myslela, že jsem ležérní, ale spousta věcí vlastně na semináři se mě dotklo. Musím říct, že hluboce, ač to se může tvářit ta metoda jako povrch, že jde o oblečení, tak opravdu mě to jako rozsekalo na chvíli teda. A hodně mě asi dostalo, že se teď můžu dovolit krásu, že jsem byla hodně v šedi a ve vytahaných věcech a tak. A že to nemusím skrývat, že prostě to mám ráda. Elegantní ženy totiž, jak jste viděli tady na mých 2 modelkách, tak oni jsou opravdu pro nás vlastně takové to, ty ženy, které máme na tom piedestalu a vnímáme jako ty krásně oblečené. Jo, a oni jsou opravdu vysoce ženské, oni jsou nejlepší pečovatelky, já to na ně prásknu, oni by za nás dýchali, oni by udělali všechno za nás, protože oni milují tu dokonalost, což je taky jejich, řekla bych, danajský dar, tahle ta vlastnost, protože ono je velmi těžké být vždy dokonalá, jo, to je prostě, vemte si, jak ten svět funguje strašně, ten svět je v totálním chaosu, každý si dělá, co chce a elegantní ženy to velmi trápí, jo, protože oni by rádi, kdyby, oni vždycky říkají, kdyby každý si dával pozor a každý pracoval a dělal to, jak se má. Víte, jak by na tom světě bylo krásně, by řekly elegantní ženy, že? Já se vás zeptám, jaké to je, co tvoje rodina, jak to vnímáš v rodině, když, protože my samozřejmě na semináři vnímáme, když se řekne, no moje maminka je asi elegantní, takže to víš, u nás se muselo uklízet, já jsem si prostě nemohla tohle dovolit, tohle. Jaké to máte vy jako matky? No, těžko hodnotit sám sebe, ale myslím si, že jako matka jsem svému synovi asi taky lesla často na nervy, protože pořádek musel být. To uklízení, pořádek byla jedna z priorit, kterou já jsem vyžadovala dlouhou dobu, ale už to nedělám. Už jsem si dovolila, že nemusí být všechno dokonalé. Já si myslím, že moje maminka je taky elegantní, protože u nás se pořád uklízelo, tak já jsem s tím neměla zpočátku nějaký problém. A Gáby? Tak. Já ti mám odovzdať pozdrav od mojho syna Rebela, že ti velmi děkuje za to, že jsem tvoja študentka, že konečně může dýchať. Takže já jsem za ten rok pochopila niekoľko vecí, tak já ti poviem pár príkladov. Takže môj syn Rebel už môže chodiť v čiernej celý rok. Je sama jazva, je sama modrina a keď bol pubertiak, tak mi nemohol povedať tak polovicu veci, lebo by som z toho omdlievala. My spoustu věcí neříkáme my Rebelové, to by naše maminky nepřežily. Opovažte se někomu něco prásknout, na mě. Tak já, jako jsem dokonala, tak mě velmi trápilo, že můj manžel je športovec a já nikdy za ním nestíhám, ale už teraz vím, že si můžem dovolit za ním nestíhat. Že on prepláva 1000 metrov a já 500 metrov, je to v poriadku. On prejde 3 okruhy na korčuli a já iba jeden, je to v poriadku.
Moja dcera, ja som minimalista, mám rada poriadok a moja dcera je krásna romantička, tam má ako kvietky, sviečky, motýliky, čipky, otravuje ma to strašne, ale má to už dovolené. Se dá na to práh, že? No a tiež, čo som pochopila, ako ja tu mám moju sestru, hviezdu, a už chápem aj napriek tomu, že má ekonomické vzdelanie, tak sa najviac nabíja na svojich prednáškach, kde prednáša, a už viem, prečo to takto má. Takže Táňa, ďakujem. No, u nás doma se moc neuklízelo, takže ani já jsem u sebe doma až tak neuklízela, ale vlastně jak stárnu, tak zjišťuju, že ten pořádek prostě potřebuju. Zase ne až tak, abych se uštvala, ale prostě než začnu si dělat něco tvořivého, tak potřebuju mít čisto, a abych měla v sobě nějaký klid a mohla začít něco dělat vlastně. Takže na to jsem přišla, no. Já jdu z toho bordelu do pořádku. A ty jsi v podstatě, to je krásné. Ty jsi vlastně považovala za ležérku, protože my jsme se viděli minulou sobotu, neděli, jsem ráda, že jsi přišla, že jsi měla tu odvahu, protože samozřejmě jako přijetí toho stylu chvíli trvá, jo, když je to, někdy to bývá fakt šok, jo. A líbí se mi, že v podstatě jako z té ležérky do té elegantní je kousek, jo, protože oni jsou vlastně naproti sobě, jo, tam, jak vždycky říkám, tam, kde ty ležérky, jak jste viděli, mají to takové langsám, a ty elegantní to musí mít v řádu, jo. Já vždycky říkám, nejoblíbenější věta je mé babičky, Ordnung musí být, jo. Znáte slovo Ordnung? A já se teď směju, protože vím, že ty jsi pracovala, myslím, pro německou firmu. Já jsem pracovala chvíli pro firmu, jejíž zakladatel byl Němec, ano. A to je právě to, že Němci, pak, protože rozumíte, když vy pak ty styly znáte, tak vám spousta věcí dojde. Takže vlastně třeba z Němci tady přijedou, jo, jako si koupí nějakou fabriku nebo něco, a teď očekávají stejný Ordnung. Dočkejte se od Čechu Ordnung. Prostě rozumíte, my Češi, jak jsem už řekla jednou, my jsme rebelský národ, my nejsme úplně jako pořádku takový ti, jak Němci, že? Němci mají všechno v tom řádu. A taky jsou trošku nudní, teda doufám, že tady nejsou nějaké Němky. Ale já jsem měla jednu Němku na semináři a teď já, když povídám o těch elegantních, tak oni vždycky jako tak trošku sklopí uši, protože já říkám, víte, vy si musíte zvyknout na to, že ten svět nebude dokonalý, že prostě každá jsme jiná, jo, a musíte nás respektovat, a já vždycky do nich tak trošku šiju. A všem je jich líto, protože samozřejmě oni se tím trápí. A já je chci vlastně uvolnit, přestože do nich trošku tak jako rejpu. A teď tam byla jedna paní, která přijela na můj seminář, myslím, že pracovala v Rakousku nebo v Německu, měla ostře žluté sako kanárkové, krátkou sukni, vysoké lodičky. A teď já říkám, já už teď nevím, jestli se jmenovala Helenka, já si nepamatuju ty jména, a já jsem mi tak, jak byl ten kruh, a já říkám, tak Helenko, postav se, jak se cítíš, jo? A ona tak vstala, ona byla velká, a říká, já jsem elegantní, miluju ten Ordnung. A to bylo tak nádherné vidět, že vlastně ona přišla do toho Rakouska nebo do toho Německa a tam samozřejmě jako byla úplně ve své energii, jo. Tam se cítila velmi dobře, protože na rozdíl od těch Čechů, kteří jsou takový trošku langsam, tak tam vlastně nasála tu energii a cítila se tam velmi dobře a byla to jedna z mála elegantních žen, které prostě vstaly a hrdě řekly, já jsem elegantní. Takže pustíme si modelku, holky. Podíváme se na druhý outfit, který je vhodný do práce. Whisper on my pillow, leave the
Takže jste viděli nádherné. K tomu není co dodat, je to prostě úžasná elegance. A já jsem teď připravila jednu takovou věc, ale nevím, jestli už je, Luci, jsi připravená? Ano, hurá, tým je dokonalý. Já jsem trošku změnila scénář, protože na tom posledním semináři, který jsem měla teď o víkendu, tak jsem tam měla jednu paní, kterou jsme objevili jako elegantní. A ona už mě překvapila tam v neděli večer, protože byla úplně úžasná a to její sdílení bylo velmi otevřené a autentické. A já, protože vím, že z těch elegantních toho moc nedostanu, tak jsem tak přemýšlela, jak to udělat. A včera ráno mi od ní přišel nádherný mail a já jsem poprosila Lucinku, aby ten mail přečetla úplně tak, jak je, v neskrácené verzi, nebudeme prozrazovat samozřejmě jméno, a protože já si myslím, že to, co v tom mailu je, to sdílení, které vám Lucinka přečte, tak je to přesně problém všech elegantních žen, které to je vyjádření jejich vnitřního pocitu. Takže dávám ti slovo. Já budem po česky. Můžeš jít kousek dál. Po česky budem čítat, aby to bylo úplně autentické. Nejúžasnější, Táňo, prostě cítím, že ti to musím napsat. Především si moc vážím tvých slov na konci víkendového semináře, které si mi řekla. Ty jsi neuvěřitelná, úžasná, krásná ženská a já jsem vděčná, že jsem tě mohla poznat. Tvůj poslední seminář mi změnil svět. Tak, jak jsem ti říkala, nikdy jsem nevěřila na energie ani nic podobného. Teď už věřím. Všechno mi do sebe začíná zapadat a je to neuvěřitelné. Považovala jsem se za sportačku. Když jsi mi řekla, že jsem elegantní styl, jinová energie, tak brr, ještě jsem se s tím úplně nesmířila. Ale opravdu hned v pondělí, možná ještě v neděli večer, se mi moc ulevilo. Při zařazování do stylu si mi tam řekla něco jako vykašli se už na toho tátu nebo na to soupeření s tátou, nevím přesně. Ty, která si mě viděla poprvé v životě. V pondělí jsem se s tátou viděla a snad poprvé v životě jsem neměla potřebu s ním soupeřit. Soupeřila jsem s ním celý život. Nebo se mu marně snažila vyrovnat snad úplně ve všem, ve sportu, v práci, ve znalostech. A když to vezmu úplně do detailu, tak i v takové kravině, že moje auto bude mít nižší průměrnou spotřebu než jeho. V pondělí jsem to porušila, dala jsem mu zapravdu bez zbytečné a oponující diskuze a pocítila jsem velikánskou úlevu. Stejně tak jsem si byla i zaběhat, když jsem vždy musela mít určitý počet kilometrů uběhnutý za určitou dobu a navíc, když jsem neměla uběhnutý počet kilometrů celé číslo, tak jsem to musela doběhnout do celého čísla. Poprvé v životě mi do 5 kilometrů chybělo 180 metrů a já to tak nechala a zase ta úleva. Když o tom tak přemýšlím, soutěžila jsem každičký den, ať už s čímkoliv, kýmkoliv, nebo jen sama se sebou. Neměla jsem ráda sebe, své tělo, své myšlení, prostě nic, co se týkalo mě. A teď vím, že to může být jinak. Na semináři jsem to viděla na vlastní oči. Dceři jsem ještě tedy neuvařila. Tak jsem, jak jsi mi řekla, ale nakoupila jsem si na to ingredience a udělám to. I při tom nákupu jsem v obchodě nekoukala jen tupě před sebe, aby si mě náhodou někdo nevšiml, ale rozhlížela jsem se kolem sebe po lidech a cítila jsem se dobře. Dnes jsem mluvila se Soňou. Přes ní jsem našla tebe a díky ní jsem se dozvěděla o tvém posledním semináři a na seminář se dostala. Řekla jsem jí o mých pocitech v sobotu, kdy se mi na semináři udělalo opravdu hodně zle, dokonce jsem se i pozvracela. A já nevěděla z čeho. Soňa mi vysvětlila a já jsem se dozvěděla, že ze mě šla ta negativní energie. Doufám, že s tou negativní energií jsem vypustila aspoň trochu zlosti a zatrpklosti, které jsem v sobě za ta léta nastřádala.
O víkendu bylo na první pohled poznat tvoje studentky. Zářila z nich krása, sebedůvěra, štěstí, láska a už vím, že i neskutečně pozitivní energie. Teď už věřím, že existuje něco mezi nebem a zemí, že existuje energie, která se dá přenášet a také, že existuje nevědomí, které se musí čistit. Mám to před sebou a hodně práce. Díky tobě začínám na sobě pracovat. Chci poznat sebe samu a věřím tomu, že jednou, doufám, že hodně brzy, budu zářit jako tvoje studentky. Ale už dnes a ani ne týden po tvém semináři se cítím úplně jinak, lépe, silněji a tobě za to moc, moc děkuji. Přeji ti ze srdce hodně štěstí, zdraví, úspěchu a všeho krásného, ať se ti krásně bydlí v novém domově a v sobotu držím palce. S obrovským díky, Iveta. Já děkuji Ivetě za tohleto překrásné psaní, které jsem si opravdu nemohla nechat pro sebe. Nedá, na to se už nedá nic říct, je to přesně ono. Úplně jsem se rozněžnila, já rebelka. A chci poděkovat svým studentkám, které mi pomáhají na seminářích. A jsem nesmírně šťastná, že právě ženy, které tam byly, viděly ten obrovský rozdíl, protože kdybyste viděli moje studentky na začátku, byly to úplně jiné ženy. A to otevření, to, že si můžou být všechny sami sebou, to, že vlastně si můžou dovolit, my už dneska vyjmenujeme, ty jsi romantička, ty jsi jo, rebelka, jo, hvězda zase promluvila, ale není to s despektem, je to s obrovským respektem. Moje studentky za rok získaly takový respekt, který bych vám přála úplně všem. A já bych poprosila holky, ať se vám ještě ukážou, než bude přestávka, protože si to musíme nechat krásně projít hlavou, všechny ty čtyři styly. A po přestávce asi bude i losování. My rebelky nečteme scénář, takže to nevím, ale vy to tam máte určitě napsáno. A pak budeme pokračovat dalším stylu. Takže holky, projděte se, užijte si svoji minutu slávy. Manchmal kommt mir alles sinnlos vor, so ohne Ziel. Und ich fühl mich irgendwie verloren, weil ich dich brauche. Und dann stelle ich mir vor, du wärst ganz nah bei mir. Ich seh zwei Augen. Und ich denk zurück, es wird nie mehr, nie wieder so wie diesen Sommer sein, als wir zwei zum ersten Mal in den Himmel sahen. A mimochodem, co si myslíte, že je Karel Gott? Elegantní. Takže díky za Káju a za to, že nám ukázal, jak je krásný, elegantní svět.